kapitola 6, prázdný kruh, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vymaluj řádky E, O, U. Tak nápověda tady žádná není, takže se do toho musíme pustit sami. Řádek E. Tady je označen písmenem E. Já si vám první pastelku a řádek E vymaluji zeleně potom mám vymalovat řádek O. To je tento řádek. Vezmu si druhou pastelku, tady je žlutá. Maluji řádek O. Řádek U, to je tento řádek. Řádek U vymaluji červeně. Myslím si, že to mám správně. Zkuste to sami a možná, že vám to také takhle vyjde. Ne možná, ale určitě. Ale barvičky si vyberte sami.